Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hráčské divize. Já jsem Real Protector a v dnešním videu se podíváme na stvořitele hvězd, Aureliona Sola. Aurelion je hodně podstatným charakterem pro Runeteru z mnoha důvodů a také je to velmi jedinečný typ postavy. My si tak rozebereme jeho základní příběh spolu i s dodatečným příběhem, který se nazývá Dvojí rozbřesk. No a v příštím videu se podíváme na dvojici aspektů, které jsou své protiklady, neboli Leona a Diana. Myslím, že je to tedy pro úvod vše důležité, vy se pohodlně usaďte a pojďme se tedy podívat na příběh Aureliona. Zjevení komety na noční obloze je často předzvěstí časů zvratu a neklidu. Říže při jejím zjevení jak postávaly, tak i padly. Přeci jen i samotné hvězdy mohou i občas zmizet z nebes. Pravda je ale mnohem znepokojivější. Všemocný tvor známý jako Aurelion Sol byl prastarý již dlouho předtím, než se na Runeteře objevoval život. Byl zrozen v prvním výdechu stvoření a jeho poslání bylo stejné jako všem jemu podobných. Bylo to bloudit kosmem a zaplňovat ho divy, jejich světlo bude přinášet naplnění i potěchu těm, co jej spatří. Aurelion při svých cestách málo kdy narazil na někoho sobě rovného. Věčné aspekty byly totiž chladné bytosti bez zájmu a k existenci přispívaly pouze pramálo, přičemž ke štěstím stačilo utvářet si sebestředné názory o povaze stvoření. Jenomže poté Aurelion uviděl něco v záři jednoho nepozoruhodného slunce. Byl to jeden svět. Netušil, kdo ho vytvořil, ale byl si jistý, že on to nebyl. Aspekty, které se o tento svět zajímaly, ho lákaly blíže. Aurelion tak viděl život, magii a rodící se civilizace, volající o vedení od mocnějších bytostí, než byli oni sami. Aurelion si užíval tohoto nového publika, kterému lichotilo, a tak se stoupil dolů na svět v podobě draka z hvězd, aby si to obdivování mohl užít zblízka. Obyvatelé nevýznamné země Targon ho pojmenovali podle zlatavého světla slunce, které jim dopřál. Aspekty jim tak přikázali, aby mu na oplátku přinesli vhodnou obětinu. Smrtelníci tak vylezli na vrchol své hory a drakovi předali překrásnou korunu, vyrobenou pomocí vychytralé magie, se vzorci nebes. Jenomže od okamžiku, kdy se koruna dotkla Aurelionova čela, tak věděl, že se o žádný dar nejedná. Ta prokletá věc se k němu přitiskla tak silně, že ani on sám si ji nedokázal sundat a hned poté cítil, jak jsou mu jeho znalosti o slunci a stvoření kradeny pro spořádanější mysli, než byla ta jeho. A ještě k tomu ho magie koruny vymrštila do nebes a zabraňovala mu se k tomuto světu znovu přiblížit. On byl tak nucen sledovat, jak targonské aspekty staví sluneční kotouče, díky kterým mohli využívat Aurelionovou moc k vytvoření nesmrtelných božích válečníků pro konflikt, který měl teprve přijít. Naštvaný Aurelion viděl, jak hvězdy pohasínají kvůli nedostatku péče a údržby. Snažil se tak vymanit z moci té koruny, přeci jen byl to on, kdo dal ve vesmíru zrodit jejich světlu. Tak proč teď musí být otrokem aspektů a jejich pěšáků? Sledoval tak s radostí selhání prvního kotouče, který ale velmi rychle nahradil druhý. Aurelion tak na svůj osud rezignoval a sledoval tak osudy božích válečníků od boje s prázdnotou až po boj mezi nimi samotnými. Poté byl ale svět poničen sérií čarodějných katastrof a on tak seznal, že targonské aspekty jsou bezbrané, a když tak kroužil zpátky, všiml si, že magie jeho koruny slábne. Aurelion, který je hnán vpřed možností svobody a pomsty, chová k Runeteře věčnou nenávist a věří, že to bude zde, kdy se kosmická rovnováha vrátí na jeho stranu a společně s tím samotný vesmír pozná osudy těch, kteří se odvážili ukrást moc stvořitele hvězd. Z příběhu Aureliona můžeme vidět opravdu velkou nenávist k Runeteře a kdo by se mu divil, přeci jen byl spoután, přičemž musí být svědkem pohasínání hvězd, které vytvořil, protože se nemůže odpoutat od Runetery. Jedinou bytostí, kterou Aurelion bytostně nenávidí, je asi Zoe, což víme z předchozího videa. Teď se podíváme na příběh Dvojí rozbřesk, kdy uvidíme další účel, který Aurelion plní, a také jeho nenávist k Pantheonovi. Příběh je vyprávěn z pohledu Aureliona, který se vrací na Runeteru. Slunce tohoto světa se ještě schovává za obzorem a dole se rozkládá drsná a neuhlazená země. Pokřivená pohoří se táhnou jako hranice přes prázdnou zemi a paláce se rozkládají na nejnižších z kopců. Zakřivení planety se snoubí s hvězdami, poklidně a sladností. Jen málo kdo kdy viděl takovou krásu na vlastní oči. Toulají se po světě a chytají se stébel, které mají pomoci prozřít. Plamený žár obklopující mé tělo osvětluje svět pode mnou. Dole se ti tvořečci se skupují na sebe menších úrodných plochách a válčí, přičem když mě vidí, tak slyším jména jako kometa, démon,
prorok nebo bůh, ale ani jedno nevystihuje mou podstatu. Nad rozlehlou pouští mě najednou bodne uvnitř. Cítím totiž známou magii od trůnů hlavní civilizace v rukou divochů. Všímám si tak rozestaveného slunečního disku. Otroci jsou tak mým průvodem unešení a jejich pánové to vnímají jako dobré znamení. Tento přelet si tak určitě zaznamenají do těch primitivních piktogramů tesaných do kamene. Vidí ve mně požehnání nebeského boha. Směšné. Jediný účel tohoto disku je soustředit sílu slunce do jednoho z těch stvoření, ze kterého se stane další nesnesitelný polobůh. Toto se jim jednou vymstí. Přežijí to ale tak jedno dvě tisíciletí a poté padnou. Krajina se pode mnou mění na step a s poklidnou scenérií tak vystřídá pole s posetými mrtvými těly. Bojí tam hlava nehlava za zvuku bojových pokřiků, přičemž jedna strana výrazně prohrává. Když ale zahlédnou mě, tak se v jejich srdcích zažehne udatnost a chopí se tak svých zbraní při svém posledním vzdoru, což druhou stranu velmi překvapí. Nezůstanu zde, abych viděl výsledek boje. Vždy to dopadne stejně. Strana, co vyhraje, vytesá do kamene mou podobu a jejich potomci půjdou do stejné úmorné války s praporem komety. Je zajímavé, že dávají takový důraz na zaznamenávání své historie, když se z ní nemohou poučit. Přeci jen, já si zažil svůj kalich hořkosti. Při svém letu vidím další obyvatele této planety, vzlíží vzhůru, vidí kometu, ale nikdy je nenapadne zajímat se o to, co se skrývá za jejím plamenným hávem. Ti vyspělejší z nich zaznamenávají můj pohyb do svých almanachů, aby mě využili při svých povídečkách. Je to zajímavé, ale přesto jsem podle nich pouze pravidelný nebeský úkaz. Kdyby jen viděli skrze to ty věci, kterých by dosáhli. No, je to jedno, přece jen evoluce na tomto světě není zrovna jednoduchá. Jenomže mě tyto hlouposti už nebaví. Má magická pouta mě nutí létat z jednoho světa na druhý po celá staletí. A nyní mě dovedla opět sem. Hvězda, která dala život této planetě, byla jedna z mých raných výtvorů. Byl to překrásný okamžik, když se poprvé rozžehla všemi barvami. Chybí mi pocit tvoření hvězd, to praskání hvězdné energie. Každá hvězda je jedinečná a vzácná. Jsou to takové sněhové vločky vesmíru, které odráží ducha jejich stvořitele. Ale na této planetě proběhla ta zrada, když si země Targon udělal jejich sluhu. Teď ale není čas se tím zabývat, protože ty aspekty po mně chtějí, abych zabránil dalšímu průniku. A náhle spatřím ji, vyvolenou válečnici z tohoto světa, jak sama stojí na vrcholku jedné hory a ohání se svým kopím z hvězdného kamene. Má hnědý cop a zlatý hrudní plát, který má chránit její kůži. A to jediné, co vidím z jejího obličeje, skrze helmu, jsou rudé žnoucí oči. Pantheon, stělesněná targonská bojovnost. Není ale první tohoto světa, přičemž určitě nebude poslední. Rukou dělá pohyby, jako by tahala za neviditelný řetěz a táhne mě tak k hoře. Řev jejího hlasu mi vybuchuje v hlavě a utiší tak všechny ostatní smysly. Poručí mi, abych uzavřel bránu z prázdnoty. Cítím to narušení reality pode mnou, ale místo poslechnutí se podívám na Pantheon, která nečekala, že nebudu poslušným pejskem. Znovu mi tak poručí, ale tentokrát už slyším chvění v jejím hlasu. Vidím prvně otřesený aspekt. Nejspíše není zvyklá na mé neuposlechnutí rozkazu. Pantheonní vztek se tak mísí se zmatkem a pokouší se mě tak znovu ovládnout pomocí řetězu. Targon totiž upíná pozornost jinam a tak si nevšímá povolení kontroly nad mými okovy. Pantheon tak ještě jednou zakřičí, ale tentokrát už se nemohu bránit. Obrátím tak svou pozornost na trhlinu. Toto údolí je teď zahlceno plazivými fialovými výpary a já tak cítím přítomnost dětí prázdnoty, které budují průchod na tento svět. Přitahuje je to ke mně, z rudy s nohy páry očí. Chtějí mě pozřít, byl bych tou nejvíce delikátní delikatesou. V zákoutí své mysli tak vytvořím představu sluneční výhně, které jsem používal na zažehnutí hvězd a tuto sílu použiji proti dětem prázdnoty. Proudy čirého hvězdného plamene pálí tyto příšerné tvory, dokud se nestáhnou do své reality. Ve vzduchu jde cítit odporný puch, ve středu té trhliny cítím vůli, hladovou a nezlomnou. Skrze tuto díru v realitě tak cítím, jak se něco na druhé straně chechtá. Pantheon na mě opět něco křičí, ale tentokrát ji ignoruji. Ta prasklina mě přitahuje. Není sice první svého druhu, kterou vidím, ale musím obdivovat to, jak byla vytvořena. Pouze hrstka tvorů vůbec chápe její složitost a jen málo z nich vládne takovou silou, aby ji vytvořila. Vím, že za touhle trhlinou se skrývá něco víc.
Rozkazy Pantheona jsou zbytečné, sám vím, co je nutné udělat, i když její rozkaz vrhnutí slunce je dosti primitivní. Souhlasím s tím, že toto vyřeším, ale užiju si to, přeci jen budu moci opět znovu udělat něco, co jsem dělal kdysi. Hlavní ale je, že této bytosti na druhé straně ukážu, že v mé dimenzi se mi nikdo vysmívat nebude. Základní prvky atmosféry tak začnu přetvářet na plazmu a s hvězdným prachem tak vzniká trpasličí hvězda. K této maličké hvězdě se připojí dvě, které jsou neustále po mém boku. Ladě tančí kolem mě a jejich rozžavená jádra pohlcují prachová mračná hmotu kolem. Vytvořím tak hvězdnou bouři, děsivý tajfun nebeského ohně. Tímto činem spaluji samotnou auru tohoto světa a mé hvězdy postupně žnou jasněji a jasněji. Je to dechberoucí podívaná a až z toho mám husí kůži. Vymítil jsem teď celé lesy, vypařil řeky a horské stěny se bortí. Všichni, kteří dnes viděli proletající kometu, tak budou svědky ještě jedné události, a to je zrození supernovy, která tuto noc promění v nejjasnější den. Ani mý targonští pánové jsou jen zřídka kdy svědky mé pravé síly, a až zde skončím, tak zde nic nezbude, ani toto směšné vtělení Pantheona. V dozvuku mé zkázy tak doutnají ruiny zborcených hor. To je jizva, kterou na této planetě zanechám, ale také za to zaplatím. Kvůli mému činu je zasnutá hvězda a mě tak zachvátí bolest a zoufalství, jako když přijdete o to nejdražší. Kdysi se mě někdo zeptal, jak si pamatuji každou hvězdu a ono to je jednoduché, protože když cítíte stvoření hvězdy, tak na to nikdy nezapomenete. Proto vždy, když jedna z mých hvězd hasne, tak je to pro mě velká ztráta. Ale je to odplata za to, že jsem se zprotivil Targonu a použil schopnosti proti jednomu z nich. Jedno slunce za jednoho Pantheona. Cena za můj nespoutaný hněv. Ve vteřině se tak opět zmocnili nad vládou nad mým tělem a vyslali mě na další úkol, ale dnes jsem pocítil náznak svobody, jako nikdy jindy. Malá má část je tak volná, až přijde čas, tak zpřetrhám pouta té energie, která mě poutá. Cítím se tak do esence války a všech jejich vtělení. Není zrovna nadšená, že přišla o své vtělení na tomto světě, ale i tak už si určila jeho nástupce a já se s ním jednoho dne setkám. Oči všech ostatních Pantheonů se upírají na tento svět a přemýšlí, jak nade mnou opět získat plnou kontrolu. Vzlétám navzdory gravitace tohoto světa, Runtery, a cítím z Targonu emoci, kterou jsem u nich doposud nepoznal. A tou je strach. Tak, a to je tedy vše k příběhu Aureliona, který nám toho poodkrývá docela dost. Hlavně tedy to, že život je i jinde než na Runtere a Aurelion tak musí mezi těmito světy lítat, protože je svázán mocí aspektu, i když ta už také je slábne a Aurelion si je toho dobře vědom. Jinak dodatečný příběh se podle toho, co jsem sledoval, odehrává asi někde tady, ale nejsem si tím stoprocentně jistý. Příště se tedy podíváme na aspekty slunce a měsíce a myslím si tak, že je se na co těšit. Pokud se vám tak video líbilo, můžete dát like a pokud se vám líbí i má tvorba, tak i odběr, aby vám neutekla nová videa. To je tedy pro dnešek vše a do příštího videa. Čus.